Na příchod Ježíška se před Vánoci připravoval i podkrušnohorský zoopark, který se zapojil do projektu Dětské Vánoce v Krušných horách prostřednictvím 4 tématických adventních nedělí. Dneska už máme 4. adventní neděli, téma je nadělka pro zvířata a tradiční vánoční zvyky. V Krušných horách se stejně jako jinde pouštěly lodičky po vodě, lilo se olovo, rozkrajovala se jablíčka a to chceme připomenout návštěvníkům i my. Kromě tradičních vánočních zvyků měly děti s rodiči šanci vyzkoušet si i krušnohorská řemesla, například výrobu panáčků z vlny nebo odlévání svíček z včelího vosku. Právě na nich si pak lidé mohou odnést domů betlémské světlo, které jim do města přivezou skauti. A hlavní možnost připálit si betlémské světlo bude 23. prosince od 15 do 18 hodin. Bude jednak po různých stanicích jezdit betlémský autobus, historický betlémský autobus a jednak na nádraží v Jirkově autobusovém, na náměstí v Chomutově a u základní školy Duhová cesta vždycky od 15 do 18 hodin budou skauti stát s betlémským světlem. A protože Vánoce jsou časem, kdy je největší radostí dávat, většina návštěvníků se ještě před vstupem do stodoly zastavila u beden určených na nadílku pro zvířátka. Já jsem adoptivní rodič Orla východního a každý rok mu nosím dárek a tentokrát jsem zase přinesl rybu. Já jsem jel pojezdiska jablíska. Donesl jsem brambory, mrkev, nějaký chleba a deku do útulku. A pak už si všichni mohli užít tepla vyhřívané stodoly, která voněla svařeným vínem a poslechnout si koncert skupiny Makovec.